U mikrofonu Daniel Řezáč, nejlepší hráč Zlínského kraje v utkání s krajem Moravskoslezským. Dané, na úvod výhra 7-5, hodnocení zápasu tě poprosím. Tak, dneska to byl náš první zápas a myslím, že na to, že s klukama nejsme ještě úplně nejlíp se hraní, tak podle mě to byl dobrý začátek do tohle turnaje a myslím, že to má budoucnost. Super, první třetina jasně 5-0, v druhé už to bylo trochu takové nahoru dolů, už jste dokázali dostat dalších 5 gólů od soupeře. Čemu to přisuzuješ? Tak řekl bych, že jsme měli trošku ego nahoru po těch 5 gólech, trošku jsme povolili, ale řekl bych, že dohráli jsme to, jak jsme to dohráli a vezmeme si z toho příklad a příští zápas už to nenecháme. A jaké jsou cíle vašeho týmu do turnaje? Tak určitě výhra. Super, já ti moc děkuju a držím palce. Díky.